Jaroslav Vílek v kvalifikaci oštěpařů přes 80 metrů je z toho 8. místo v té první skupině, tak jak to hodnotíte? Tak moc dobře ne, no, protože to nejspíš stačit nebude, měl jsem takhle začít, potom to mohlo být lepší. No. Přesto začíná to osmičkou, což není tak úplně špatné. To ne, ale bylo asi navíc. Byl jsem dobře připravený, škoda, že jsem to nezúročil líp ještě trochu. Přesto jste měl jen 3 pokusy, tak co chybělo tomu, aby to dnes uletělo dál? Říkám, začít asi tímhle 3. hodem a pak by to možná bylo lepší. Překvapila vás pozvánka od IAAF, díky které jste zde mohl startovat? Tak určitě jsem byl rád a trochu jsme v to doufali, teda už jsem se připravoval a potěšila. Co teď plánujete do budoucna, co se atletiky týká? Tak letos ještě doufám nějaký závody a další rok uvidíme, no. Dostat se na další velkou akci snad. Díky moc.